Na početku priprema sam se ozlijedio prvi tjedan kako smo počeli trenirati na umjetnoj travi. Imao sam rupturu u stopalu mišića, tako da me to malo udaljilo sa terena. I proveo sam već evo 4 tjedna, tako reći, na odmoru, nisam ništa radio. Zadnjih tjedan dana sam počeo lagano trenirati sa našim kondicijskim trenerom Tonijem. I pomalo se vraćam, nadam se da će to biti u redu za početak sezone i da ću biti u konkurenciji već odmah na početku. Tak v úvodních fázích zimní přípravy si Ozzy přivodil nepříjemné zranění v plantární oblasti, kdy došlo parciální ruptuře jednoho z drobných svalů, ač je to jemný a malý sval, tak je to poměrně bolestivá záležitost, která bolí u každého kroku. Bylo zapotřebí tu avizovanou oblast nechat fixovanou po dobu 14 dnů a odlehčovat o berlích. Potom, co sundal berle, tak probíhala intenzivní fyzioterapeutická léčba, ať už to je nějaký elektroprocedury nebo manipulace s klukama, s fyzioterapeutama. Teď se do toho postupně dostává běžecky a pevně doufám, že v brzkých dnech bude k dispozici trenérům.